severním polu je nad nulou. Teplo, teplo na severním polu. Takže o co se tady jedná? Kdo tady může v klidu nějak sedět a mít pocit, že je všechno v pořádku? Už vůbec nikdo. Do toho se objeví fekální transplantace. No tak to si nemohu. Představa? Ne. No ne, to teďka se tak nainstaluju vám cizí hovno do střeva. No to jsme se dočkali. A tohle určitě uhradí pojišťovna, to je jasný. To bude a výběr darců, že jo? Už jste daroval své hovno, kolega. Ne. Daruj hovno, posílíš mír? No jistě. Najděte si, kdo nevěří fekální transplantace, najděte si, jak postupuje obor, medicína, ať víte, o co se jedná. Střeva už jsou unavená vlastně z té stravy, kterou jim dáváme z ústy, a proto je potřeba začít je ládovat z druhé strany. Zdravým, dobrým hovnem lidí, kteří ještě prostě jedí nějak solidně. Ano, děti, je to tak, to ve škole můžete zopakovat. Nepoužijte slovo hovno, řekněte třeba výkal, nebo exkrement, nebo lejno. Použijte něco odborného a furt to bude hovno, ať řekne něco. Můžete opisovat tisíci výrazama. Víme, o čem je řeč. Samozřejmě, hovno je hovno. Hovno je hovno, kolega. Ne. Je to tak? Když my se nenaděláme. Jsou to plný střeva. Co se to bude? Každej tady, kdo tu sedí, je to tak? To se můžeme usmívat, my takhle make-up, jaký chceme. O tom už mi teď, co to je. Si tady můžeme tvářit se, si nasazovat nějaký masky a dělat jako, že se to nás netýká. To je právě přesně ten důvod, proč jsme se rozhodli pro ty duhové barvy. Ano, v tom se schová všechno. Barvy duhy všechno propojí mostem lásky, sedmi barevný, krásný, překlenou i hnědou, černou, bílou, prostě všechno. Oni absorbují. Ano. Absorbují. A všechny hlavně ty ostatní barvy složíme zase v těch sedmi základních, že jo, to míchaní cítím různý.